Krásný den všem, vítám vás u dalšího videa. Dneska si upleteme takového králíčka. Je to takový drobek prňavej. Není to nic těžkého, zvládnou to i začátečníci. Budeme mít Velikonoce, takže já si myslím, že to bude moc hezká dekorace. Nebo i třeba dětičkám do nějakého balíčku ke sladkostem. Pokud dáváte, nebo jenom ozdoba k vajíčkům. Já teda mám tady toho králíčka bez čumáčku, bez čeho, protože se mi takhle líbí. Jelikož jsem minulé háčkovala ta jednoduchá vajíčka, tak si myslím, že se k tomu hezky hodí. Jinak já se jmenuji Blanka a můžete mě najít ve skupince háčkování a pletení s Blankou nebo háčkovaná mozaika, mozaikové háčkování. Tak. A co budete na tohohle králíčka potřebovat? Budete potřebovat jehlice, budete potřebovat nějakou přízi. Já mám teda tu střední sílu, je to zase zbytek. Jak už víte z mých videí, já nemám ráda zbytky, takže se snažím prostě vždycky spotřebovat tyhle zbytky. Metr nemusí být, ale myslím, že se takhle jde o to, abyste vlastně pak my budeme potřebovat oplíšit vzorec, tak aby vám to vycházelo, nebo jestli ještě vám chci změřit, jak ten králíček je vysoký. Jehlu na vlnu, no a samozřejmě nůžky. A na vycpání budeme potřebovat duté vákno třeba. Tak. Můj králíček má nějakých, dejme tomu, 11 cm. 11 cm. Základ, který si upleteme, bude čtverec. Bambulka, ta se dá udělat krásně přes prsty. No a já jsem si tady ještě uháčkovala takovouhle mašličku, ale vy si můžete samozřejmě udělat i normální mašličku, nějakou tu saténovou, nějak si zajíčka dozdobit. Můžete mu vyšít i tady očička a čumáček, to už nechám na vás, já si ho nechám takhle jednoduchýho. Tenhle návod určitě zvládnou i začátečníci, protože my potřebujeme si uplíst čtverec. Ten čtverec budeme, vlastně já jsem ho pletla pouze hladce, tam a zpátky, takže potřebujete jenom umět nahodit na jehlice, plus plést hladce a pak samozřejmě uzavřít oči, oka nahoře, abyste z toho teda měli ten čtverec. Bambulka, jak jsem říkala, bude přes prsty. No a pokud neumíte plést, tak si můžete vlastně ten čtvereček, který my si budeme teď plíst, můžete si ho uháčkovat. Osobně nedoporučuju krátký sloupek, protože by vlastně ten čtvereček byl hodně pevný, hodně tvrdý a nedalo by se tady pak tvarovat to tělíčko. Takže pokud byste ho háčkovali, tak bych ho háčkovala z nějaké slabší příze, aby vlastně to, co potřebujeme, ten základ byl měkký. U té pleteniny je fajn, že je pružná. To znamená, že i jak vidíte, tady se to trošku roztáhlo, takže se krásně dá ten zajíček tvarovat. Pokud budete háčkovat, doporučovala bych buď to nějakou hodně slabou přízi, a pak by mohl být krátký sloupek, nebo pak polodlouhý. Dlouhým sloupkem bych nedoporučovala, protože vlastně by vám z toho lezlo pak to ta výplň. To je tak asi všechno k tomuhle. No a my se do toho pustíme. Tak. Já mám teda tu střední sílu. U nás je to DK, Double Night. Ale je to prostě obyčejná akrylová příze. Můžete použít samozřejmě i bavlnu. Jde o to, a hlavně teda jehlice, tak abyste neměli tady příliš velké dírky. Já mám teda jehlice číslo 4,
ale můžete použít třeba i ty 3,5. Jde o to, aby vlastně, jak říkám, aby vám z toho nelezla, aby tady nebyly díry a nelezlo vám z toho to dutý vlákno. No a my si teda nahodíme tuhle přízí. Jinak počítejte s tím, pokud čím slabší přízy použijete, tím potřebujete menší jehlice pochopitelně a tím menší bude králíček. Takže pokud byste třeba chtěli si udělat nějakýho mrňavku, což by taky šlo, a myslím si, že by to nebylo ani těžký pak vlastně ho dávat nebo tvarovat to tělíčko, to sami uvidíte, tak si vemte nějakou hodně slaboučku. Pokud byste chtěli trošku většího, můžete i vlastně silnější vlnu, ale neskoušela jsem to, takže to je jenom jako další možnosti. My si teda budeme dělat z téhle z té akrylky. Tak, já si nahodím jednoduchým způsobem 30 oček. Takže máme to očko, protáhnem. Pokud jste začátečníci a teď, já nahazuju tímto způsobem, že teda palec, dělám si tady takový oko a tímhle s tím způsobem si nahazuju. Je úplně jedno, jak nahazujete vy. Potřebujete prostě 30 nahozených oček na jehlici. No a pak, jak jsem říkala, už je to jednoduchý. Budeme plést stále sem a tam hladce, pouze hladce. Můžete zkusit i hladce obratce, pokud byste chtěli mít toho králíčka vlastně takovýho jakoby hladkýho. Je to na vás, ale já jsem ho teda pletla pouze hladce, protože mu to tady udělá takový, no, pokud pletete, tak znáte, nebo víte, co udělá hladká pletenina, jo, že udělá takovou hezkou strukturu. A takže 30 oček. Já se omlouvám, já jsem blíž v oknu, takže nevím, jestli teda slyšíte, jak tady jezdí auta. Ještě k tomu prší. Je tady typický londýnský počasí zase. Včera dokonce sněžilo, což teda moc typický tady pro Londýn není. Ale no, máme zimu, no. Ještě před měsícem to už vypadalo jako na jaro a teď máme zimu, i když teda je pravda, že jsem byla venku, že už kvetou kamélie, že už kvetou narcisky, všechny ty jarní kytičky, no je to prostě nádhera. Samozřejmě i stromy už jsou obsypaný některý, takže je to paráda. No, ale my se vrátíme zpátky k králíčkovi, takže já si spočítám zase očka. 2, 4, 6, 8, 10. No, tak jsem to trošičku přehvízdla. Tak. No a my si vlastně klasicky začneme řadu. Já, aby byla pevnější, tak teda jsem si ji začala tímhle způsobem. A vlastně to první oko, nebo první, to první očko takhle upletu a další upletu anglicky, hladce anglicky, aby vlastně se jakoby ten kraj tady stáhl, aby nebyl takový rozgajdaný. No a pak už klasicky, jak říkám, budeme plést pouze hladce. Takže tímhle způsobem. Já to vezmu takhle. A pokud třeba teprve začínáte, tak je to vždycky do toho očka. No a vlastně to je všechno, co budeme dělat. Teď budeme plíst tímhle způsobem hladce sem a tam, sem a tam, sem a tam, dokud nebudeme mít hezký čtverec. Já vám ještě změřím, jak mi to vychází, abyste měli představu, pokud byste měli jiný materiál. Jak jsem říkala, myslím si, že to bude i ze, nebo takhle myslím si, určitě to bude ze slabší, bude to i ze silnější, jenom budete mít teda toho králíčka jinak vysokýho.
Tak poslední očko já si vezmu zase takhle anglicky, abych vlastně to očko stáhla. A teď já ty boky nedělám tímhle způsobem, ale já vlastně obtočím tu přízi kolem toho oka. Takže ono tady udělá takovou jakoby hezký kraj. Tak já ještě upletu další řadu, abych vám to mohla změřit. A zase anglicky. A teď už zase jedu hladce. Takže tímhle způsobem my si upleteme vlastně ten čtverec. Pokud budete háčkovat, tak zase čtverec. Já ještě budu muset oplíst jednu řadu, abych to mohla hezky natáhnout, aby jsme věděli, kolik nám to vychází, abyste měli představu, jak asi velký by ten čtvereček měl být. Anglicky, předposlední, poslední jenom sejmu, snítí zde vzadu a otočím. Tak, a nám to udělá takový hezký kraj. Tak, ještě upletu zase anglicky, ještě upletu jednu řadu a změřím vám to. No a pak teda budu plíst až. No a my se vlastně setkáme potom dál. Až při uzavírání těch ok, abych vám ukázala, jak teda to vypadá. A pak si vlastně, až budete mít ten upletený čtvereček na uvačkání, tak si vlastně budeme tvarovat tělíčko toho králíčka. Tady je výhoda u toho králíčka, že myslím si, že vypadá hezky a přitom vlastně to tvarování není nějak těžký. A hlavně, pokud jste na tom stejně jako já, že neradi sešíváte a tak dále, tak se nemusíte bát, protože my vlastně budeme mít tady jeden šev tady na těch zádičkách, to je pár centimetrů, pak budeme tady stahovat to tělíčko, no a pak tady vlastně už jenom jednoduchým způsobem tvarujeme tu hlavičku. Takže vlastně to dokončení pak není nic těžkého. Co vám zabere nejvíc času, je právě uplést ten čtvereček. Tak, já vám to změřím, a kolik mi to vychází. Je to teda těch 30 oček, mám pocit, že bude asi trošku menší, než mám, ale dejme tomu 16 cm. Takže my teď budeme pokračovat dál a budeme plést čtvereček, který vlastně 16x16, jo? Záleží na tom, jak utahujete, nebo jakým budete mít materiál, takže vám přesně řady neřeknu. Mám 30 ok, takže by to mohlo být plus minus zase těch 30 řád, 31, možná trochu míň, ale říkám, každá utahujeme jinak, takže prostě teď budete pokračovat sem a tam pořád hladce, až budete mít ten čtvereček, který vám vlastně, no čtvereček, jo? Tak, já jdu plíst a uvidíme se, až budu mít ten čtvereček připravený. Tak já jsem zase u vás a budeme pokračovat. Doufám, že už máte taky dopleteno. Takže, jak jsem říkala, hladce, pouze hladce upletený takový kousek. Já vlastně jsem si to poměřila tímhle způsobem. Protože vlastně potřebujeme čtverec, takže by mi to odpovídalo. Teď budeme vlastně uzavírat, takže uzavřeme klasickým způsobem, tak jak jste zvyklé. Já teda uzavřu, jak jsem zvykla já, takže vždycky dvě. Vrátím na jehlici, zase spletu dvě. Vrátím na jehlici. A dvě a tak dál. Je potřeba, aby to nebylo moc utažený, tak nějak akorát, aby vám vlastně držel tvar ten kraj, aby se vám moc nestahoval, nebo aby zase nebyl moc volný.
I když my vlastně oba ty kraje budeme, jakoby použijeme, to znamená, že se to když tak schová, pokud jste třeba začátečnice nebo začátečníci a ještě nemáte úplně, jak to řekla, natrénováno. Tady se hodně schová. Samozřejmě, čím lepší, čím líp upletený nebo pravidelnější, tím lepší. Ale jak říkám, tohle je návod i pro začátečníky, takže se toho nebojte. A takhle hezky uzavřu. A ukážu vám, co dál. Já jsem si mezi tím tady připravila 3 značkovače, protože je budeme potřebovat. No a vlastně ten králíček vznikne tady z toho čtverce, z tělečku, co jsme si udělali. V tom případě je nějakých 16x16, ale nemusíte dodržovat přesně tuhle velikost, protože je to na vás. Tak já si nechám další konec a vlastně mám uzavřeno. Protáhnem, hotovo. Jak vidíte, takže já když si to takhle tady, tak možná je trošičku delší, ale nevadí. Takže my potřebujeme ten čtverec. Ty konce jsem tady nechala schválně, protože my využijeme, jeden z nich využijeme. Je na vás, který je další, já si nechám teda tenhle, tady ten vlastně využiju, teď, tady vlastně budu teď sešívat to tělíčko, ale ukážu vám, jakým způsobem si to teď rozvrhneme, aby nám z toho vznikl tenhle ten králíček. Budete překvapený, jak je to jednoduchý. Takže. My si vlastně ten čtvereček rozdělíme na čtvrtiny. To znamená, že si nejdřív přeložíme tímhle způsobem. Já jsem si ten zubatý kraj tady, co jsme si dělali, tak vlastně jak jsme otáčeli to oko, tak si nechám na straně. A budu si dávat značkovat sem. To je vlastně na vytvarování té hlavičky, jo? Takže. Já si ho dám takhle sem, prostřed. A teď si otevřem a otočíme si to znovu. A dáme si značkovače tady na ty boky. Tak jeden a druhý. Tak. Takže to bychom měli. Tadyhle ten konec, protože jsem se rozhodla, že si nechám tadyhle, takže tady ten konec já si zapošiju, protože ten nebudu potřebovat, takže ten prostě klasickým způsobem stačí, když si ho takhle vlastně jakoby vtáhnete dovnitř, aby byl schovaný pěkně, aby nebyl vidět. Takže já si ho takhle hezky zapošiju. Srovnám a ustřihnu. Tak, takže já mám tady. Tato ta část je hlavička, tato část je tělíčko. Teď si připravíme vlastně tělíčko a to z jednoho důvodu, protože vlastně my máme ten šéf, kde děláme to tělíčko, my ho máme na zádičkách. Kdybyste ho sešívali po lícu, tak to taky samozřejmě jde, ale já si ho sešiju po rubu, je to jednodušší. Jedno, kterou stranu si necháte jako rub. A sešiju si hezky, pravidelně ty zádička. Budeme sešívat jenom ten kousek těm značkovačům, to znamená, že to bude jenom tady ten kousek, jo?
sešijte si, jak jste zvyklé. Tady. Prostě ten šéf stejně bude vidět. Takže... Ale díky tomu, že jsou tam ty ouška a že je tam vlastně proti ten pocásek, tak se to schová. Není to hned na první vidět. Potřebujeme, nebo máme, bohužel ten šéf na těch zádičkách, protože uvidíte, až budeme tvarovat hlavičku, že vlastně by to jinak nešlo. Protože my potřebujeme ty dva druhý cípy, což jsou tyhle, to budou ouška. Takže ještě by to šlo jinak, že byste si vlastně udělali tenhle ten tunýlek, pokud umíte plést na pěti jehlicích, nebo 4+1, nebo na právě těch kulatých jehlicích, tak si udělat tenhle tunýlek dokola. Vlastně si uplíst tohle sto, jako kdybyste pletli ponožky, a pak si to rozdělit na dvě části a plíst je samostatně. To je taky možnost, abyste teda neměli tady ten šéf. Ale to je na vás. Říkám, je to taky jedna z možností. Já mám samozřejmě ho na vlnu, takže je tupá, tak dělá trošku problémy. Ale tímhle způsobem si hezky to, ty zádička sešijem. Ten konec si tam necháme, protože vlastně až vytvarujeme tu hlavičku, tak se může stát, že tam bude nějaká dírka. Takže si zatím nebudeme zapošívat, necháme si takhle. Otočíme si na líc. No, když se podíváte, tak je to sešitý a vlastně, když se to pak vycpe a tady se stáhne to tělíčko, tak to nebude skoro vidět. Tak a teď máme teda takhle. No a já si ustřihnu další kousek příze a budeme tvarovat hlavičku. Zase. Budeme začínat tady odtud a musíme si, teďkom potřebujeme, to si tady táhnem na bok, a teď potřebujeme vlastně si tady odtud provlíknout tu přízi sem. To znamená, že to uděláme tímto způsobem. Tady si ji takhle zapíchneme. Teďkon si prostě jednoduchým stehem hezky si to naměřte, takhle si vlastně tu přízi tímhle způsobem protáhneme až sem. Tady vám musí zůstat sancour. Tak vám ukážu proč. Teď si budeme hlídat řadu, který jste skončili, takže tu provlíkneme takhle, vlastně přes ten čtverec. Doporučuji trošku větší ty stehy, protože kdybyste si udělali ty stehy hodně u sebe, tak vlastně se pak bude špatně ta hlavička stahovat. Takže třeba ten centák od sebe, takhle pojedeme tou řadou až k tomu dalšímu značkovači. Pozor, ať si tady nevytáhnete ten druhý konec. Takhle pěkně až k tomu dalšímu. A tak, to není úplně, koukám. Je to stejná řada. Jenom, jak jsme to přikládali, tak. Tak a teď vlastně tady zase od téhle strany se potřebujeme dostat sem zpátky. Jo? Takže zase si tady takhle protáhneme tu přízi. Tohle si můžete připravit, když máte ještě, dokud nemáte ty zádíčka sešitý, ale já myslím, že to je takový kousek, že to nevadí. Takže tak,
a skončíme tady. Tak, necháme volně. Značkovače si můžeme vyndat. Teď je nebudeme potřebovat a teď trošku zakouzlíme. A teď si vlastně budeme stahovat tu hlavičku. Jo, vidíte to? Hezky se už tvaruje. A já si sem potřebuju dát teďkon vlastně to vlákno, nebo nějakou tu výplň, abych si tu hlavičku udělala. Nemusíte se bát, ona se dá pak ještě dovycpat, i když budete mít staženo. Takže já si tam dám takhle takovou trochu a budu stahovat. Dejte si pozor, ať si tu přízeň nepřetrhnete. A vidíte to, už se vám tvaruje ta hlavička. Jo, takže tady trošku stáhnu, tady trošku stáhnu. Tady si ještě můžete pomoct takhle, že tu hlavičku vlastně dovycpete, abyste mohli stáhnout tu přízi víc. Jo, už se vám tady tvarují ouška hezky. No, tak. Ještě trošku. Tímhle způsobem si vytvoříte tu hlavičku. Tak, teď to tady zavážem. Teď si podržet trošku šikovnosti. Zavážem si to. Jak říkám, dávejte si pozor, aby se vám to nepřetrhlo. Museli byste začít znovu. Tak, tímto způsobem si hlavičku stáhneme, ještě si ji hezky dovytvarujeme. Jde o to, aby byla hezky vycpaná. Podržím a takhle zatáhnu. Dám si uzlik. Držím, aby se mi to nerozjelo. Tak, já si vždycky ještě udělám takhle uzlik, aby se mi to nehlo. No. Teď máme hlavičku, se ještě takhle hezky pak vytvarujem. Jo, tady vlastně nám zůstává ještě furt trošku ta dírka, takže až budete vycpávat tělíčko, nebo kdybyste si tam dali málo toho materiálu, tak si ho tady klidně můžete tím vlastně způsobem vlastně nastrkat dál. Takže hezky vytvarovat. No, tak já mám hlavičku a vidíte to? Máme krásný ušiska. Teď si vezmu tyhle dvě. Pokud byste měli pocit, že to je málo stažený, tak ještě můžete udělat tohle. Tady vlastně jsme si tímhle způsobem okolo oušek a ještě znova, si můžete takhle tu hlavičku tady zatáhnout, jo? Hezky dát si to takhle, aby to lícovalo s tím stažením, jo, no, ušiska, aby byla hezky, tak, takže tímhle způsobem si ještě můžete stáhnout tu hlavičku znova. No, a teď si vezmeme jehlu, oba ty konce si zapošijem a v podstatě si je vtáhneme tady dovnitř. Tady vidíte, nechali jsme si volně tu přízi právě proto, že když se to pak stáhne, tak se může stát, že tady budete mít dírku. Takže klidně použijte tuhle tu přízi, zašijte si tady tu dírku, protože jak budeme vycpávat, tak by vám tudy nelezlo to do té vlákno ven. Jednou. Hezky zašít. Vidíte, to dělám to teda na vrchu, ale nevadí, protože pak vlastně si srovnáme ty ouška. Tak, vtáhnu dovnitř. Otočím si kalíčko takhle na ruby. Teď si tady zapošiju
ty konce. Jak vidíte, jak jsem říkala, tady ještě máte dírku. To jako nestáhnete úplně napevno. Ale tady máte ještě dírku, takže kdyby se vám zdálo, že máte tu hlavičku málo vycpanou, tak si tam klidně to do té vlákno ještě dejte. Tak, já jsem taková uzlikatá, vždycky radši víc uzliku, než málo. Ustříhnem, klidně tam ty konce necháme, protože je chováme. Tak a teďkon, tak já si nechám to další tady. Tak a máme vlastně hlavičku králíčka i s ouškama, takže to si pak srovnáte, bude takový správně ušatej. Je to krajo. Trošku větší, ale nevadí, budou to takový správný. No a teďkon budeme vycpávat tělíčko. A než si vy budete vycpávat to tělíčko, tak vlastně my si musíme to zašít. Takže si připravte tady tu nitku. Zase kolem dokola, takhle s větším odstupem, protože my vlastně vycpem to tělíčko a hned ho zatáhnem. Takhle kolem dokola, na tu první řadu. A vidíte, že to není nic těžkého, že toho šití tam trošku je, ale není toho nějak extra moc. A vlastně kromě toho čtverečku, který si musíte uplíst, tak na tom nic moc není. Tak. Mám připraveno na stažení. Teď si vycpeme to tělíčko. Záleží na tom, jak chcete mít toho králíčka bublatýho. Já ještě trošku přidám, aby pak hezky seděl. Šup, šup. No. Takže myslím, že dobrý. A my tady vlastně tu zadní část pak schováme tím ocáskem, že vlastně pak, když se to vytvaruje, tak aby se dělal, tak zase. Pokud máte nějakou slabší přízi, tak si klidně dejte dvojitě, aby se vám to nepřetrhlo. Tady jste docela dost pevná. Tak. Zatáhnu. Zlíky. Já ještě teda to projedu jednou, abych na jistotu. Nebo můžete i tady prošít. Vy jste měla jistotu, že vám z toho nepoleze to do té vlákno. No a zase hezky, tak, aby to bylo hezky zavřený. Teď už nám stačí vlastně si udělat jenom bambulku, případně vyšít očička a budete mít hotovo. Já říkám, hodně jednoduchý návod, myslím si, že ho určitě zvládnou i začátečníci. Pokud jste si čtvereček uháčkovali, tak postupujete stejným způsobem, jenom teda s tím, že musíte myslet na to, aby vlastně ten čtvereček, který si uháčkujete, nebyl moc jakoby tvrdý. Jo, vidíte to, že vlastně toho králíčka já tvaruju, takže potřebuju, aby to bylo trošku pružnější. Tak, tak vlastně projedem, zapošijem, ustříhnu. No, hezky vytvaruju.
mám vlastně základ hotovej. Teď už nám chybí jenom teda bambulka na ocásek. No jak jsem říkala, můžete si tady nějakou tmavou, třeba černou, vyšít malý očička, tady čumáček, tam bych udělala takový růžový křížeček, aby to byl takový ten králíček, no a budete mít hotovo. Tak tady jste takový poslušnější, tak možná, že bude mít ten ocásek, tak nebude padat. Tak a jak na bambulku, zase použijeme takhle dva prsty, omotáme. Jo, tyhle ty malé projekty jsou úplně úžasné právě na zpracování zbytku. Tak, já si to vlastně takhle ještě přendám na prst, podržím, tady ustříhnu. Teď jsem si teda úplně zapomněla tady udělat nějaký konec, takže musíte mít tu přízi trošku další, protože tím vlastně budete tu bambulku pak přišívat k tomu zadečku toho králíčka. Tak. Bambulky se můžou dělat i třeba na vidličce, jo? Taky jsem to viděla, ale já si takhle vystačím. Říkám klidně, můžete na vidličce nebo na něčem opravdu mrňavým. Takže tak, teď se mi to tady pořádně si tu bambulku stáhnout. Podržím prstem. Tady k tomu by vždycky člověk potřeboval prst někoho dalšího. To asi znáte, když jste byli malé, že třeba babička nebo maminka vždycky říkala, dej mi sem prst. Tak, hezky zaškrtím. Teď si kolem dokola a vlastně tu bambulku otevřeme takhle. Tak. Pardon, jsem zase mimo. Já jsem si podala nůžky. Budu muset pořídit nějaký nový, nebo si je nabrousit. Nebo spíš takhle nabrousit si a stejně si chci pořídit nějaký nový. No, tak tenhle ten ocásek bude takovej uličnický. No. Takže si tu bambulku prostě takhle srovnáte. Není to nic těžkýho. No, jak říkám, já jsem prostě nepoučitelná. Zase jsem si podala špatné nůžky. To už se mi stalo tenkrát u mozaiky. Že jsem musela, když jsem udělala videa, tak jsem vlastně to musela ohlodat. Ale nebudu stávat. Tak, takhle. Si srovnáme tu bambulku. Jo, vždycky prostě na několik těch směrů, no, je taková střepatá. No a přišel mi králíčkovi na zadeček. Tak, zase jehla. No a vlastně říkám, pokud nebudete dělat očička, tak je to všechno. Můžete si dát, můžete dát králíčkovi okolo krku nějakou mašličku. Já se vám tak hezky srovnám. Dám tady. Si to naměřím. Tak, tady mu přišiju tu bambuli. Aby měl ocásek. A králíčka hezky srovnáme, aby se nám líbil. Tak. No. Tak.
ty konce buď to vtáhnete dovnitř, nebo je takhle prostě ustříhnete, že budou s tou bambulkou. No. Klidně ji můžete udělat i hustší, jako já mám tady. To už je na vás. No a máme králíčka hotovýho. Tak to je asi má takový uličnický, takový správně roz... A pokud byste chtěli háčkovanou tu mašličku, tak už je to jednoduchý, tak vlastně si uděláte jenom řetízek, uháčkujete si řetízek, zapošijete si ty konce, uděláte si uzliky a vlastně zavážete králíčkovi kolem krku. Nebo si můžete dát nějakou barevnou mašličku, aby vám to ladilo s další dekorací. Prostě tady k tomu základnímu už si můžete pak s tím hrát, jak se vám bude líbit. No a máme, já ho ještě musím takhle trošku, tak jenom si ho hezky vytvarovat. No a máme králíčka hotovýho, podívejte se, má krásný ouška, krásný ocásek. Tady, jak jsem říkala, ty zádička, jak jsme sešívali, tak to vlastně úplně se schová. No. A máme takovýhle dva frajírky, takže si jich samozřejmě můžete udělat, kolik chcete, je to na vás, jak velký chcete. No a já je pak vlastně posadím hezky k vajíčkům. A je to jednoduchá, rychlá dekorace. Kdo nemá rád sešívání, tak tam toho moc není. No a já doufám, že se vám líbí. Tak. Budu moc ráda, pokud mi jde třeba do skupinky, dáte fotečky, pokud jste si udělali ty zajíčky se mnou, pokud mi třeba napíšete, jak se vám podle mě se mnou pletlo. No a budu se těšit, takže zase se uvidíme u dalšího videa. Mějte se moc hezky a zatím, ať se daří.